A tohle je můj tatínek. Čujíš na mě? Post. Tati, můžu ti pomoct? No! No! Tak jo. Stůj, Pepo! Zbytky od zeleniny nepatří do normálního koše. Přijdou do tohohle hnědého koše. Banán. Velmi dobře, Tomíku. To je slupka od banánu. A je tam taky cibule, mrkvička a všechno možné ovoce a zelenina, co zbylo. Oh my god! Wow! Babička a dědeček snad jedí slupky od brambor. Ne, Pepo. To je na jejich zahradu. Pomáhá to růst rostlinkám. Oh. Obědě jim to tam zaneseme. Maminka, Pepa a Tom vezou